Dobrý večer, přátelé. Dovolte, abych vás přivítal na 11. Hovorek H a popřál vám dobrý večer. Zatím hovory vězely v tom, že napřed vždycky jsme řešili takzvané poštovnictví. Poštovnictví to je termín Jiřího Voskovce, který mě vždycky psal krásný dopis, tedy vždycky, no často napsal krásný dopis a používá takových nádherných českých termínů, jako je třeba poštovnictví, ale on proplítal termíny, kde se spojovalo rakousko-uherské mocnářství s Amerikou, tedy přímo se státy, a třeba říkal, že si jde nalejt drinkocetli. Jo? Podle bankocetle, tak drinkocetle, čímž myslel panáka, že jo? Česky řečeno panáka. Takže napřed jsme vždycky řešili poštovnictví. No, já jsem dneska dostal jeden písemný dotaz a čekám třeba ještě ústní. Ten písemný zní, proč prý tak často připisují mnoha osobám ve svých hrách červené víno? No tak mně se ještě nestalo, že bych mnoha osobám předepsal červené víno. Já ho předepisuju sám sobě, protože většinou hraju sám. Ve většině her vystupuji sám, já jsem zjistil, že kdokoliv se mnou vystoupí je lepší než já. Čili aby si mě lidé konečně všimli, tak vystupuju teď většinou sám. To je taková moje zásada. A já si tam vždycky napíšu červené víno. Červené proč? No, protože bílé na jevišti anebo v televizi steplá. Za 10 minut se napiju a říkám, tak tohle už jednou někdo pil. Jo, takže proto piju červené víno, lidi si mě s tím spojují a všude, kam přijedu, mi je vnucují, není to pravda, piju velice rád a často i bílé víno. No, tolik k té otázce vína. Já jsem dokonce napsal hru pro dva, tedy pro jednoho člověka a jednu ženu, a to jsme hráli v Plzni s Monikou Švábovou. A tam jsme, protože se to odehrávalo v jižní Francii, tak jsem si předepsal pochopitelně na scénu červený víno, že to není myslitelný, přece nebudu pít kyšku v jižní Francii. A ona říkala, ne, vyloučeno, na jevišti se nikdy nenapiju, ani v zákulisí, když hraju, nemůžu. No, nemohla, asi 15 repris. Pak už jsem musel tu flašku hlídat, protože málem už na mě nezbejvalo. Čili herec, který to odmítá, v podstatě lže sám sobě, protože si pak rád na jevišti to červený víno dá. Ale já myslím, že tím jsem zodpověděl ten první dotaz o tom červeném víně. A je tady další nějaký ústní dotaz? Ruka. Pane Horníčku, kdy jste poznal pana režiséra Svitáčka? No tak já ho ještě nepoznal, ale študuju ho. Ale vy se ptáte, když jsem se s ním seznámil, že jo? Asi tak nějak. Ale správně jste se zeptala. No a když jsem se s ním seznámil, Svíčo, víš to? Já myslím, jestli to bylo na těch večerech s tetou, nebo... Jo, pondělky s tetou. Pondělky s tetou. V kavárně Vltava. No. Já jsem tě znal samozřejmě daleko dřív. Všimni si, že dokud se muselo povinně tykat, takže jsme si vykali, ano. Takže teď si můžeme tykat. Za to jsem ti vděčen, za to jsem vám vděčen. Ano. Ano. V oběma, už je vidím dvakrát. Ale ano, bylo to asi tak v kavárně Vltava, to byla nějak, kdy to bylo, nevím, nějak 55, 6, 7, tak nějak ty léta, protože pak už vnikl semafor. Ano. A to už jsme se znali, pak jsme spolu točili film Konec jasnovidce. Ano. Ano. To Svítě režíroval. No. Potom to neběželo, v kinech jsme měli potíže. Ano. Bylo no, to v kinech. Aktuální, ale... V kinech nad kinama jsme měli potíže. No, ale potom to přece jenom běželo, pustili, no, ano, no. Bez potíží, ano. A třeba to ještě poběží někdy, ale... Opět s potížema. Ovšem uměleckýma tentokrát. No, takže Svíču jsem poznal tak nějak jako diváka, proto jsem znal dřív jeho smích, než jeho obličej. Protože ten smích, když se ozval hledišti, to bylo jako když
je inventura v Kovošrotu. A ten smích mi, jak se s ním dal dohromady, říkal jsem si, to je ideální divák, toho budu zvát do divadla, protože dá lidem najevo, kdy je dobré se zasmát a kdy ne. No, pak jsme spolu dělali hovory tady, tam mě dělal oponenta, to dělá dosud, oponenta. Pak jsme spolu strávili půl roku v Montrealu s Radůzem Činčerou, s Janíkem Roháčem a tak dále. Takže se známe už strašně let a je to takové, bych řekl, dlouhodobé a dlouhotrvající přátelství, jako jsou dlouhotrvající onemocnění. Všimněte si, jak hezký jako obraz k tomu našel. Tak. Dlouhotrvající onemocnění. Onemocnění, jako no, však je to na tobě vidět takhle. On to je zvláštní, Svitáček je zvláštní typ. On se chová v divadle velice, velice otevřeně, velice volně. On byl jednou na premiéře v realistickém divadle, kde hráli hru od autora, jehož nebudu jmenovat, a tu hru taky nebudu jmenovat, jak se jmenovala, ale začínala tím, to byla taková doba, kdy byl v módě Bertolt Brecht. A ta hra začínala, nebo každé jednání začínalo tím, že vystoupil takový zpívající herec a velice nemelodickou písní nebo songem uváděl to, které jednání. Takže on vystoupil třeba chlap a zpíval Fanča Kolčavová je dělnická máma, často neměli na chleba, tak museli si půjčovat anebo krást, jo. A takový podivný brechtovský songy tam zpívali. A když už bylo třetí jednání a on ten zpíval po třetí, tak Svitáček v realistickém divadle vstal a nahlas a klidně prohlásil nespívat, ať ten pán nespívá. Já nevím, jestli ti vyhověl, ale... No, ještě to dospíval, ale přeci jenom mu to šlo hůř. Hůř, chápu. My jsme spolu byli v tom Montrealu a on byl krásný v hledišti, protože tam se byli na představení Marlene Dietrichové a on byl, jako já, jako všichni jsme byli nadšený samozřejmě, že? Jenomže on má to nadšení odstupňovan. Napřed se baví tiše, potom řve smíchy, pak tleská a když jsou závěrečné ovace, tak Svíťa vstal, v tom kanadském hledišti vstal a volal, ať žije pan starosta! Ježišmarja, ať žije pan starosta! Takže do dneška v Kanadě se volá, ať žije pan starosta. Jo? No, při hokeji hlavně se to volá. No jo, tak to je Svíťa. Asi no. Něco jsem lidstvu dal, no. Ano, já jsem s tebou zachycený na desce jedný. My jsme natočili na desku Forbínu s Janem Verichem a se mnou a tam se ozve jeho smích, jo? A Verich na té desce říká, od kdy k nám do divadla chodí kachny? Takže to je tvůj smích a Verichova poznámka, ale přesná. Ale apropo kachna. Já nemám velké životní sny, já nechci už od života jako nic moc nebo velkýho a tak, ale měl jsem několik let takový trvalý životní sen mít jednou pečenou kachnu sám pro sebe, celou, jo. A svěřil jsem se Svíťovi a teď mi pak jednou nevolá a říká, hele, máš u mě pečenou kachnu celou pro tebe jenom. Tak jsem tam dojel, on vyndal z trouby kachnu a aby sehnal pivo, v té době právě v Praze nebyl Prazdroj, tak on ho koupil v Tuzexu pro mě, což jsem ocenil, protože on je chudej moravský mládenec. A takže, dosud svobodný. Takže jsem si sedl k té kachně a říkal jsem, tak to rozporcuj a sníme to spolu. Říkal, ne, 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 to už by nebyl ten tvůj sen, ty si chtěl kachnu sám pro sebe, tady máš, yes. Tak jsem si vzal k tomu jenom kousek chleba a jedl jsem. A když jsem dojedl stehno a odložil, tak on ho ještě ohlodával. Já jsem říkal, neblázni, co hlodáš, jak si ukrojí druhý stejno a budeme to jíst spolu. Říkal, ne, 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 to už by nebyl ten tvůj sen. Ty musíš tu kachnu sníst sám. Tak jsem jí snědl sám, zbytky tedy jak si dojedl on, protože nesmírně spořivej, ne lakomej, spořivej. To musím jako to říct. Takže to je moje vzpomínka na
pečenou kachnu u tebe. Velice krásná vzpomínka. Ale my jsme tady proto, ne aby jsme si vyprávěli o pečených kachnách nebo o červeném víně, i když to jsou témata zajímavá, ale jsme tady proto, abychom vzpomínali na Jana Wericha. Jemuž by bylo letos 86 let v únoru. A dovolte tedy, abych v tom případě přizval dva dnešní hosty, kteří s ním velice pracovali. A to je Stella Zázorková a Jiří Sovák. No, přátelé, já vás tady vítám a to je tak. My jsme tady dneska opravdu se sešli, abychom vzpomínali na Jana Wericha. Ano. Takže já pustím filmovou vzpomínku, jak já vzpomínám na Wericha. Tak, no, tak. Takže to přece jenom začnu já. Takže bych prostě bavil o takovém svém oblíbenci, o James Harbrovi, jehož knihu Zmatený muž na hrazdě mám nad postelí neustále na dosah, protože to je moje živá voda. A říkal jsem mu, víte, pane Werich, já mám dojem, že tato kniha mohla vzniknout jenom v Americe, kde lidi žijou určitým takovým zblázněným, střeštěným způsobem a dějou se tam tyhle ty blázniviny. A on říkal, mýlíte se, takhle žijou všude na světě, ale tam, jak si v tradicích humoru je, tyto věci vidět, mít pro ně smysl a umět je zaznamenat. Čili není pravda, že je to specifické klíma Ameriky společenské, je to i u nás. A vyprávěl mi řadu takových příhod o své babičce třeba, které by měl napsat, jak měla svou paní poselkyni nebo poslyni a když jí potřebovala v té obci, kde bydlela, tak vyvěsila prapor a lidi už věděli, a paní táta schání svou tu, tak říkali, volá vás paní, vystrčila prápor, že jo, a tak dále. A nebo jednou jsem říkal Werichovi, že by mě zajímalo, jak třeba by reagoval člověk z minulého století, kdybychom ho posadili do auta, člověk, který znal jenom kočáry, a rozjeli to s ním na plný pecky, že by to musel být asi nervový šok. A Werich říkal, a víte, že ne? Já prý jsem to zažil. Když jsem měl první auto, což bylo asi v roce 27-28, tedy v době West Pocketky, tak jsem posadil svou babičku, která v životě neseděla v autě do auta a vezl jsem ji na Zbraslav a na jíloviště. A na té silnici přes Zbraslaví jsem to rozjel stovkou, tedy na tehdejší dobu veliká rychlost. A když jsme jeli tou stovkou, tak jsem pozoroval babičku a ona se tak spokojně tvářila a já, abych jí šokoval, prej, říká Werich, tak jsem jí řekl, babičko, jedeme 100. A ona se usmála a řekla, Jeníčku, jeď 200. Ona nevěděla, co to je 100, že jo, čili marný bylo babičku šokovati. No a to jsou takovýhle příhod má Werich spoustu o babičce a o rodičích a tak. A to kdykoliv čtu Harbra, tak si vždycky říkám, jediný Werich by mohla, měl tohle napsat. Právě tak, jako když třeba čtu Steinbecka, Toulky s Charliem, tak si říkám, ano, Werich by měl mít nákladák a projet tuhle zem a komentovat jí. A jediný on by to mohla, měl udělat. Psa taky má k tomu, takže by to měl. A on má zvláštní druh paměti. On totiž ve vyprávění, já když něco vypravuju a dostanu se k nějaký odborný věci, tak musím ho odbočit někam do nějaký metafyziky. Když to on v odborných věcech je doma, on nemusí odbočovat, on může popsat cokoliv, jak se dělá stůl, víno, jak se dělají gramofonové desky. On je vždycky na úrovni odborníka v kterémkoliv oboru. My jsme jednou spolu byli v Plzni, v pivováru. A přišli ti odborníci a říkali, přejete si exkurzi napřed a pohoštění potom, nebo besedu napřed, my tam měli besedu s pracovníky. Já jsem říkal, podívejte se, exkurze je zbytečná, ze dvou důvodů. Já jsem plzeňský pivovar jako rodák prošel asi 6x a stejně to nevím, jak se to dělá. Werich to viděl jednou a stejně to ví, jo? Čili nám to vykládat je zbytečný. On má strašnou hlavu, kde nese i věci takový, on vždycky říká, já si pamatuju i takový zbytečný věci. On jednou šokoval Voskovce, který študoval ve Francii, čili umí perfektně francouzsky, tak šokoval Voskovce tím, že věděl Werich, na rozdíl od Voskovce, jak se francouzsky řeknou dvojčata. To se nepotřebuje celý život, francouzsky dvojčata.
A Verich to náhodou věděl. Říkal, já to věděl. A Voskovec byl šokovaný, že já vím, jak se řeknou francouzský dvojčata. Čili on má v té hlavě zasazený spoustu potřebných věcí, ale taky takových neužitečných, který jednou za život potřebuje. Náhodou. A pokud je o tu Plzeň, tam má Verich jednu krásnou historku. On tam jednou vystupoval s Karlem Vlachem a Verich, když se probudí, tak ještě asi tak 3/4 hodiny neví. Ale ne, že neví, jako třeba kolik je hodin, on ani neví století. Já mám, kde je, on ani neví město, kde je. On tak, já když jsem jemu někdy přicházel dopoledne, když jsme spolu hráli a měli jsme spolu něco napsat, tak on tak tápe v pyžamu a říká, krej vy jste, a co tu chcete? A teď neví, jo. A v té Plzni měl vystupovat na zimním stadionu a po představení, před představením odpoledne si zdřímnul. A oni ho nechali z takové té piety, si říkali, ať se vyspí, že jo, je unavený po cestě, jak ho nechali a zbudili ho v poslední chvíli do auta a na zimní stadion. A teď Verich přišel před vyprodaný zimní stadion, teď prý řekl asi 3 věty, z nichž jedna s druhou nesouvisela. A když viděl, že je zle, tak se uklonil a řekl, promiňte, vážení, ale mně se neudělalo dobře. Což je nádherná formulace, protože vypadá jako, že člověku je pořád zle, ale někdy se mu udělá dobře. No je to přesný, samozřejmě, že jo. Čili on má dar na tyhle ty zvláštní tedy formulace a on má vůbec dar okamžitě reagovat fantastickým způsobem na cokoliv, co ho potká. On třeba, my jsme spolu chodili kdysi dávno, to je řada let, po Vídni a tam bylo, že jsme po ulici v noci. A to bylo předjaří ještě takový, čili nebyly ještě venku ty kavárničky. A tam, kde bylo místo jedné ty kavárničky prázdný na chodníku, tak tam byly na zdi ty budovy věšáky. Protože v létě byla na chodníku kavárna, tak lidi si odkládali to. A představte si budovu, která má zvenku řadu věšáků. No, každý kolem toho přejde a na nejvíc si řekne, aha, tady bude v létě kavárna, tak jsou tady věšáky. Verich ne. Verich se zastavil, svlík zimní. Pověsil si ho, chvilku se mnou rozprávěl bez zimníku a říkal, oni by se třeba urazili, protože když už to tady mají, tak to... Zase se oblík a šli jsme dál. Čili on je ohromný v těchto... V tom, jak tedy si dělá, bych řekl, jak činí život komediálním. Pro něj opravdu, jak si život je obrovské jeviště. A on hledá v životě a nalézá, umí nalézat takový krásný drobnosti. On třeba si zavedl takovou rubriku, která říká přeslechnuté věty. Přeslechnutá věta je pro Vericha věta, když jde kolem třeba nějaké dvojice a přeslechne jenom v chůzi jednu větu, která sama o sobě nemá smysl. Ale on ji vyslechne dál a už si nechá tu přeslechnutou větu v sobě. A říkal mi příklady, jeden za všechny. Jednou v New Yorku napadl sníh čerstvej a před jedním domem ho zametli. Ten domovník toho domu zamet, takže akorát podél toho domu a u sousedního domu bylo takhle vysoko sněhu, který nezmet, pochopitelně. A z toho domu, kde bylo zameteno, vyšla dáma a měla pejska, který ho zase výborně Verich zahrál. Říkal, to byl takový ten tlustej pejsek, co má ty štrikovaný šatičky a tak cupitá jako těma nožičkama. A nízký takový. A ona s ním šla na procházku, ta dáma, a vešla do toho sněhu, do těch 20 cm sněhu, což pro ní nic nebylo, leč pro psa to byla přehrada, že jo, najednou. A ten pes, když dosil k tomu sněhu, který měl až k čumáku, tak se zarazil a koukal na to. No a dáma cítila podle šňůry, že pes se zarazil, ale v domnění, že tedy to potřebuje, tak chvilku čekala a pak se ohlídla a když viděla, že on nejde do toho sněhu, tak se k tomu psu sklonila a řekla neuvěřitelnou větu. Sníh, Petře, což pak si nevzpomínáš? Tak to je jaksi jedna z takzvaných přeslechnutých vět Jana Vericha. Tak dovolte, abych tímto skončil. Vzpomínání ne na Vericha herce, pochopitelně k tomu nemám ani čas, ani právo, ani schopnosti, ale na Vericha vypravěče, kterému děkuju skutečně za mnohé chvíle těchto historek a měl by je napsat. Tak na jeho zdraví, když
dovolíte i za vás, protože nemohu spolu s vámi, jsem tu sám, kdo má na lito. Ať je Jandery. No my všichni tři jsme se potkali, tedy všichni čtyři vlastně, s Werichem nejen osobně, ale i herecky, a, nebo umělecky tedy. A jaké jsou třeba, Jiří, tvoje vzpomínky na osobní setkání s Werichem? No tak, Wericha je velice pohodlné si oblíbit. Máš, to byl člověk, který skutečně tak hromný, že on hned v první fázi společenského styku vás uchvátil a posadil si vás na místo pro vás nejvýhodnější. Takže člověk se v okamžitě cítil jako dobře, suverénně, jakože je taky někdo. A to uměl udržet v člověku, jakože v té společnosti není pátý kolo uvozu. To byla obrovská, jo. To nedělal s každým, samozřejmě, pač s každým nebyl pertu. Kdyby snášel se s každým, tak to jako není v pořádku. To já taky mám lidi, který bych tyhle ty věci nedělal. Jako ale já dřív, než jsem se s ním osobně setkal, tak jsem se s ním setkal administrativně. On tenkrát byl jmenovaný národním umělcem a já jsem mu poslal telegram tohoto znění. Vážený mistře, za národního umělce vás pokládám již řadu let. Jsem rád, že se ke mně strana a vláda přidali. No jinak velik pochopitelně to všichni víme, znač to tady, to byl geniální člověk. A jeho genialita spočívala právě v tom, že on měl postřehy malého dítěte, jak tady správně Horníček vykládá o těch věžácích, postřehy malého dítěte až postřeh Sokrata. On měl, to byla obrovská šíře, že, a to byla právě ta jeho obrovská, jak bych řekl, ten obrovský mozek, že tam on si všude se vším věděl rady. I s každým si uměl poradit. Já, když jsem se dozvěděl, že mám s ním potom pracovat, jsem byl nesmírně šťastný. Já jsem si byl vědom, že když Werich přehodí nohu přes nohu, že bude zajímavější pro diváka, než když já udělám na židli špicara. No, co je to špicar? Špicar to je pro nesportovce stojka prostě, stojka na židli. No ale já jsem se toho nijak nezalek, já jsem naopak toužil po něm s ním pracovat, dostat se do jeho blízkosti, nahlédnout mu do kuchyně, přiučit se něco. Prostě já ho měl rád a fandil jsem mu. A hlavně jsem mu chtěl pomáhat, pak v té době už to byl starší pán. A vážně nemocný byl a měl takový trudlomyslný chvíl a ty já jsem rozplašil vždycky, plašil tedy, jsem se domníval, on to ale věděl. On zřejmě potom jsme se dohodli, on věděl, že já vždycky celá jsem ho našel ležet v šatně na gauči a koukal do stropa, no už je to tady zase, tak na co myslíme, čeho se bojíme, prosím vás, dejte pokoj s tím, když tady nikdo proti nám není v té Praze. Jsem takhle hrál, jako on se usmíval, ty oči mu zmizel, jen se tak uculoval. Teď tu stojíme sami, kdo je tady proti nám v té Praze, tu Libru musíme přece vyhrát. A on říká, uspořenou Libru tedy. Uspořenou Libru, ano. Werich právě byl v každém okamžiku byl schopen nastoupit tu parketu legrace. On byl vždycky schopen a připravený se přihlásit k tomu svýmu poslání. Jednou si vzpomínám, jsme hovořili, takový pikantní dialog jsme měli o ženách. A nějak jsme se dostali, já bych ho poškádlil, povídám tomu, tenkrát bylo 65, tak jsem takovou blbost povídám, ale mistř, teď vaše tělo už to snad nepotřebuje. Má půl tenkrát, jo, dneska je mi 70, tak jsem proběh tu maršrutu, tak vím, že v 65, no. To si budem povídat. A tenkrát mi bylo, já jsem byl čucák 55 lety, jo, takže jsem o těch věcech neměl. Ano, a on se na mě podívá, pak, co neříkáte, já jsem zrovna předevčírem mluvil s tělem. Se svým. No. Se hotelem. Kdyby řekl někdy, nebo jo. Mluvil jenom, ale ne, předevčírem. To je právě to kouzelný. Předevčírem jsem mluvil se svým tělem, povídám, víte, ty tělo vlastně nepotřebuješ. A víte, co mi to tělo řeklo? Proč ne? No a Stelo, tvoje vzpomínky na Wericha osobní, myslím, teď zatím. Ano. No. Když se tak někdy dneska zamyslím, mám skoro pocit, že přišel od někud z pohádky. Já nevím, čím to je.
Ovšem, velice by se diváci mýlili, kdyby si mysleli, že snad v tom divadle to byla samá legrace, to nebyla. Ty to dobře víš. To byla práce a precizní práce, protože když jsou dva bohem nadaní klauni na scéně, dělají forbíny, musí skutečně vypomáhat k tomu danému tématu improvizací, tak přece není možné, aby si každý dovolil improvizovat, zvlášť když na to nemá. To by byl Babylon, že? Čili my jsme museli tvrdě pracovat a museli jsme skutečně plnit naše povinnosti přesně a nekázeň Verich nesnášel a skutečně ji i trestal. Já neříkám, že ji trestal sám, on na to měl oddaného člověka, pana ředitele Jaromíra Dohnala, nedávno zesnulého, věnujme mu vzpomínku. A ten nás tedy trestal tvrdě a finančně, ale za to nám nebral naši, jak bych řekla, lidskou důstojnost, že zaplaťte si svůj poklesek, ale zůstaňte nadále člověkem, to je krásná věc. No, nestávalo se to velice často. My jsme sami dbali na to, abychom plnili svoje povinnosti, ale přece jenom byla taková záležitost, to víte, mistrovství světa v hokeji. A Vlachovci, kteří patřili k těm nejodanějším divákům, oni skutečně vždycky, když dohráli, tak v orchestřišti na vás zírali se zbožděním a každé nové slovo si zapamatovali a pak ho komentovali. Měli ohromnou radost. A teď při tomto mistrovství hokeje, protože nahoře byla televize, praštili s nástrojema velice nešetrně skoro o zem a utíkali za strašného vrzání a lomození nahoru k televizi, což pochopitelně Vericha zamrzelo, ale ještě více ho pobouřilo, když se potom vraceli neradi zase zpátky na písničku a teď se jich sešlo na začátku písničky jenom 3 nebo 5 a začali za strašného vrzání doprovod. To se Verich rozzuřil a skutečně jim všem dal dohromady asi 3 000 korun pakuty. No, Vlachovci to zaplatili, ale pomstili se mu. Asi týden se nechodili dívat, no tak oni by se byli nechodili třeba dívat delší dobu. Skutečně, jakmile dohráli, odešli a nebyli v tom orchestřišti. Jenomže Verich to nesnes. Verich nesnesl, aby s ním někdo nemluvil, nebo aby ho měl za někoho zlého. Tak začal žadonit. Chodil tak až na tu rampu a díval se, jestli někoho neutáhne, aby tam zůstal. Pak dokonce, Stavku ano, ano, ano. Pak dokonce si sedl na tu rampu a takhle mával těma nožičkama. No tak samozřejmě, že se stalo, že to Vlachovci nevydrželi a zaujali zase svoje postavení a to smíření bylo tak krásné a tak nádherně jste hráli a nádherně jste zpívali, že my všichni ostatní členové jsme to sledovali ze sufit po straních a měli jsme hroznou radost. No já myslím, že se podíváme znovu na tentokrát už přímo na Vericha, jak si povídá se mnou před těmi 20 roky, jo? To jsou takový dopisy pro vás vlastně, pane Verich. Já bych vám je radši předal rovnou. Radši se podívat například tyhle ty dva, jsou pro vás jak dělaný. No je moment, jsou jak dělaný, nebo pro mě dělaný? Jak dělaný? Vážený pane Horníčku. Když jsem sledoval vaše hovory, há, napadla mě myšlenka, že byste mě mohli odpovědět na otázku, která mě zajímá již dlouhá léta. Jde o toto. Vidíme si je skutečně, jaký je? To je zajímavý dotaz. To je od Einsteina, ne? Ne, ten už mě léta nepíše. No. Od té doby, co jsem mu vyřešil jednu teorii, tak mě nepíše. Cože? Já jsem mu vyřešil jednu teorii a od té doby on se nějak urazil, nebo co? A tady do ústřední televizní hovory, ha, otázka pro pana Horníčka. Rád bych viděl, zda při psaní používáte nalinkovaného papíru nebo čistého. Co říkáte, to je pro mě? Já jsem říkal, jako pro vás. Jo, jak to je, jako? Jako pro vás dělaný. Já vůbec nepoužívám, já vůbec nepíšu. Ne? Ne, já se praštím přes ruku vždycky. Litera scripta manet. Ano. To radši řeknu, to můžu odvolat vždycky. Tady je, no, nalinkovaného nebo čistého papíru, abych to řekl takhle.
Já používám nalinkovanýho nebo čistýho, jaké je, ale nemám rád, když použiju čistýho papíru a někdo mě to dodatečně nalinkuje. Ale to cituju vás, pane Verich, jestli pak víte kdy. Ne? Vy jste jednou řekl krásnou věc, když vám říkali, že v satirickém divadle je všecko, si můžete dovolit všecko, že můžete střílet jakkoliv chcete, ale že musíte střílet tím správným směrem. A vy jste na to řekl, ano, to se při fotbalu pozná. Protože při fotbalu soupeř, já, soudce i diváci víme, že pálím na branku. Ale v satyře já vypálím míč a vy potom kreslíte lajny. Takže to je, to jenom cituji vás. Či nemám rád, když mi někdo dodatečně nalinkuje papír. A vůbec satyra se nemá dělat. Že ne. Ale mám tady zajímavý jeden dopis, například, co to je zblo. Co to je zblo? Pardon. Že jo? Zblo? Že například není na tom zbla pravdy. Ano, nebo ano, ano. Nemám zblo peněz třeba. Ovšem zblo, ale zajímavé je, že se nevyskytuje zblo v plurále, jako několik zbel. Ano. Patrně to tak malý. A zajímavé je, že prosím, každý tvrdí, že nemá zblo. Ano. Ani zblo. Ani zblo. Ale že by někdo tvrdil, nemám ani tři zbla. A nebo že by někdo přiznal, mám zblo. Mám zblo. Mám kousek zbla. Ano, ano, necelé zblo. Necelé zblo. Ano. To je zajímavé, že to se ještě nevyskytlo nikdy. Čili jestli zblo vůbec je. Myslíte, že třeba zblo je větší než přehršle? To já myslím, že tady je nějaký omyl. Já myslím, že přehršle. Já myslím, že to není míra přehršle. Já myslím, že zblo je míra jako karát. Aha. Rozumíte? To je ten, co napsal Broučky. To je fiat. To je fiat, pardon. To je fiat justiciat. A to je fiat, ano. Ano. Co vy myslíte? Ano. Ne, ale... No to bude, já myslím, zblo to bude míra. Ale jestli to je míra, jestli na vážení nebo na vážení? Na vážení, no, zblo. Karát, karát je váha jednoho zrnka toho, že jo? Ano. Ano, ano. No chleba svatojánskýho. Jo? To nevím, to je zajímavý, tohle nevím. Ano, no protože to je to zrnko, má nějakou takovou vlastnost, že těžko, že velice nesnadno nabývá na váze vlhkosti vzduchu, nebo tak. Má konstantní váhu. A proto tím vážili v Benátkách ty kupci brilanty. A to se vážilo těma zrníčkama těchto těch, jak si, jestli se pamatujete ty, na ty, to, ano, ty, co se na tom krásně, už bych to dneska dávno nemohl jít, leda, že bych to jet takhle a tak to tam sundám. No tak z toho vznik karát, ne? To je ta váha karát. Tak zblo musí být taky něco takového. Ty jde o to, kolik zbel má jeden karát. To a nebo naopak, kolik karátů má jedno zblo. Ano, ano. No. A kolik to... karátů má právo jedno zblo? Ano. Rozumíte? Nebo na... To je blbý, tak to zahoďte. To ne, že řekneme, že to je... Ano, to je nejlepší, to, to je, ne, že to je to, špatná otázka. To jsou takové věci, nebo to pošlete do akademie, tam to taky nevědí. Co je to, když se řekne opilý na mol? Vojtěch Martínek z Humpolce se ptá. Opilý na mol, jestli to souvisí s molovou základnou, nebo jestli může být opilej na důr. Já myslím, že já nevím, já myslím, že to bude spíš na to mol, ne? To je mol, jo? No to je, no co je, tam je všecko mol. Co se zpívá? A já taky myslím, že to souvisí s individualitou, protože já znám lidi, kteří se tak opijou na důr. A zase některý na mol. To já myslím, že je velmi osobní. Velmi osobní. Tohle jsme vyřešili. Já za mým časů byl člověk možná jako Dán. A to
mělo tu být ten význam, že to bylo na mapě nalezitelné. Ale vědět... Byl jsem poznala jako dán a každý věděl, o co jde. Ano, ano. A na mol to je takový, to už tam je nějaký špatný úmysl. To ještě abyste měl k pití hudební sluch. Co? A ještě k tomu hudební sluch mít. Jo, jo, jo. Já ho nemám, já se opiju, vím já, na co se opiju. Jo, jo. To ne, to ne. Jaký máte pocit před představením? Se ptá Alena Ouhrabková z třetí třídy základní devítileté školy, to ještě malá holčička, starý Plzeňec. Jaké máte pocity před představením? To by mě zajímalo, pane Verich, míváte vy někdy, nebo měl jste někdy trému? Hereckou, myslím, trému, jo? Stranda, včera se mě ptal jeden člověk na to. Náhodou, já jsem dělal nějakou televizi někde na Hradě tady. A tam byl nějaký pán, který taky jako tam něco říkal a pak říkal, jestli mám trému. Já jsem mu říkal, že jo, že mám, dít ne, a on se mi tady chci přitáhnout. Já jsem říkal, no přitom ne tady. Ale jako když by dělal divadlo, nebo když dělám, nebo když dělám film, nebo tak, vždycky mám, proto to dělám. Přece kdybych z toho nic neměl, tak to nebudu dělat. To je, ten vtip je v tom, že člověk chce tu trému porazit, ne? Ovšem nesmí to být patologická tréma, že tam se... To je blbej D'Artagnan takhle. To nemůže dělat, že jo? Ale jakože tam jde D'Artagnan. Ano. Tam přijde, to už je... To je něco jinýho. Ano, že to přemůže? Já když tam vejdu, tak už nemám tu trému. Ale to si vždycky říkám, tak co, no tak mě vykopají, spustí oponu, budou říkat, to je blbec, on se zbláznil a budou psát v novinách, no a co, půjdu na pivo. Já bych to, pardon. Tak se, tam už nemám tu trému, ale předtím ji mám. Předtím. Takovou divnou, příjemnou takovou. Ano, takové rozechvění. Ano, ano, jako... ano. Člověk se tam těší a současně se tam ano, trochu ano, bojí. Ano, co vám mám vyprávět? Vazolik, jeden Elcil. Já. Roubiček. Já bych to uzavřel jednou takovou filologickou otázkou. Před chvilkou jste totiž použil slovo sranda. Považujete ho za neslušný? Za neslušný? Já taky ne. No to bych musel být. Totiž já mám dojem, že za prvé vy s Voskovcem už asi v 29. roce jste napsali filologický článek, který vyvracel neslušnost tohoto slova. Za druhý jsem ho jednou použil jedinkrát v rozhlase a dostal jsem rozhořčené dopisy asi 3 lidí, ale dokonce mě vyčítali, že jako váš žák, tedy Voskovce a Vericha, kteří jste byli slavní svým puritánstvím a čistotou, že já to používám a přehlédli nebo přeslechli, že to slovo jsem použil čta, z knihy Jiřího Voskovce Klobouk Vexlový. Ale to máte tak. Ale za třetí jsem to našel v Karlu Čapkovi z roku 28, kde používá různých termínů pro obraz legrace, humor, švanda, taškařice, hlína, psina a tak dále. A klidně používá i Karel Čapek slova sranda. Pro mě to je jeden z druhů legrace, nenahraditelný jiným slovem. No to je živý jazyk. A nemluví o tom, že jste si jistě všim dostáváte dopisy takové, že tedy, když z toho udělám karikaturu, tak píšou ty dobytku, ty smrade všivá, teď ty mluvíš prostě. Čekáš randa. Tedy tohle ten případ nebyl, tady mi napsali dva manželé, velmi slušný a milej dopis, ale přesto se pohoršil nad tím slovem. Ale já myslím, že v některých slovech zní prostě i růže. Ano, jsou ano. Taká ústa. Ano, ano, máte pravdu. No. Jsou ústa na světě, ze kterých opravdu i slovo růže a láska je výkal. Přesně, ano. No, setkali jsme se s Janem Verichem nejen na jevišti, ale i ve filmu. Tak já ve filmu jsem s ním nikdy nehrál. I když jsem hrál v jednom z jeho filmů, že jo. Byl jednou jeden král, tam byli tři princové, chytrý, statečný a krásný. Já hrál toho krásného.
Ale klidně, já jsem si říkal, když může Kopecký hrát chytrýho, tak jsem klidně hrál krásně. No, vypadal jsem strašně. Moje žena říká, že jsem vypadal jako moje maminka. Takže tomu, to je nejhorší ocenění, který jsem mohl. No ne, byl jsem hrozný. Taky ten film od té doby nechci vidět nikdy a tak dále. Ale já jsem se tam jenom myhl a tak jako jsem dělal malou roli tam, ale vy jste s ním točili jaksi větší roli. A hlavně Jirka, že jo, to je uspořená libra. Víš, mě na tom filmu, já jsem tady v těch hovorech před 20 roky řekl jednu větu, že film Uspořená libra jsem nikdy neviděl. To už neplatí, protože během těch 20 let jsem ho viděl nejmín 5krát a vždycky se obrovsky bavím, protože to je fantastický film, dík těm dvěma a dík Stele, která tam s nima hraje. A jak jsi se k tomu, jak jsi, bych řekl, dostal, nebo jak to začalo s tím filmováním? Já bych tuhle otázku napřed položil tady Svíťovi jako režisérovi. Jo, když jste to začali ve Velhartici. Jak to začalo? No, já jsem měl takovou představu, to já se, Janík znal pana Vericha daleko líp, ano. Ale já, vybač, zatížený řemeslem, jsem měl takovou ideu, kterou produkce umožnila, že zajedem do Velhartic v sobotu k večeru a oni nám, až byly prázdniny, vyjednali na neděli dopoledne ve škole místnost. A předpokládal jsem, že teda v sobotu si to přečtem, ten scénář a tak, a v neděli teda to nějak aspoň částečně, jako kde, kdo, kdy a tak, uděláme zkoušku, no. A dopadlo to tak, přijeli jsme do Velhartic, zažili jsme nádherný prodloužený večer, kdy povídal jako většinu pan Verich. Já asi 3krát jsem se snažil naznačit, že teda Uspořená libra, a že to, ale vůbec mě, jak si to, krásný večer, kde o libře nepadlo ani slovo, tak jsem si říkal, doženem to zítra dopoledne v té škole, a tam jsem zjistil, že to už jsme probírali panu Verichovi, že se neudělalo dobře. Ano. Tak aspoň jsme se dověděli, že chce hrát toho víc opilýho. Jiřík znal obě role perfektně naspaměť už na tu zkoušku. Už předem, jo? Ano, připraven. Ty jsi nevěděl, koho budeš hrát. Ne, já jsem byl připravený na obě. Kam to dopadne. Takže, tak dopadl, ale moje snaha to neskoušet. Jo, jo. Ano. No a já už potom tedy mám tu zkušenost z ateliéru. I po téhle průpravě jsem byl trošku nervózní, se přiznám. Dostavil jsem se do ateliéru, tam už byl Verich v kostýmu, obdivoval, jak mu to sluší. Akorát jsem mu zdal, že má lepší klobouk než on, tak mi ho vyměnil. A najednou ke mně přišel takhle, jako když něco ukrad tajně a povídal, víte, Sováčku, já vždycky něco napíšu. A pak mám takový pocit, že bychom se na to měli vykašlat. On to řekl jadrnějíc, já to tady nechci, jsou dámy tady. Že byste to měli zanedbat. Jako. Jo. Já říkám Roháčovi, ten děda se nějak spírá, pozor, co to? Pane, to si nevšimej. On neumí text, tak má trému, víš, ale on bude povídat lepší text, než napsal. Jo, pan, bude-li povídat lepší, prosím, pryč s demokracií. Beru. No a tak skutečně jsme se rozjeli. Já tam vystupoval víceméně v roli brankáře, že jo, on dával petardy, já to chytal, vracel míče. Prostě najednou jsem viděl, jak Verich rozkvet, jak se mu to líbilo, a to dopoledne krásně, jako po máslíčku jsme jako do toho oběda natočili velký kus práce. A šli jsme na oběd a já jsem šel za tím Verichem a za tím Roháčem asi 3 metry, takže oni mě neviděli. A akorát jsem slyšel tu historickou větu, jak on plác toho Roháče do zatopa, je to dobrý. Je to dobrý, ten kluk furt odpovídá. No já si na to vzpomínám, na tu scénu toho okýnka poštovního, kde jsi se ty mezi ně prodrala. Že? Já vím, no. Já, když se na to teď dívám, tak vůbec nemůžu pochopit, že jsem to mohla vydržet. Já bych dneska umřela smíchy. Já bych to už opravdu nemohla zahrát, ale
protože oni mě tak všelijak šťouchali a štípali a ještě do toho říkali takový slovička, jako... Nespisovní. No, nespisovní a tak a o zádičkách a o prdilce a takový věci, jo. Já jsem dostala takový vztek a teď ještě to slovo tararinka a tam do toho bylo, že jo. A tak já jsem vám... Ten vzdor mě zachránil vlastně, že jo. Ale myslím, že jsem namrkala vůbec nejvíc mžiku, co jsem kdy v životě dokázala. Že něco podobného teda už bych dneska nikdy nedokázala. Tak jsem měla takovou cukaturu. Máš pomalejší oči už. Jo. Ale ještě byla další hrozná scéna, když jsem se potom dostala k tomu pultíku, kde jsem si rozhodila tu tašku a hledala jsem teda ten telegram, který mám poslat, tak oni se tam taky přemístili. Takhle vedle mě stál Verich a vedle něho potom Sova. A teď ten Verich mě tak začal do těch mých věcí strkat a říkal, tady jste si vyložila svoje parafernálie. Jo, takový slova byly tam tenkrát. Tom. A pak najednou se začali spolu bavit o klobouku, kde má klobouk, on a kam dal klobouk. A já jsem pocítila nějaké zvláštní mrazení, takovou přetuku v zádech, protože já jsem měla na hlavě klobouk, který se tenkrát nazýval Darbinka. A protože měla nějakou nizonkou střechu a já jsem malinká, tak jsem si ho vycpala zevnitřku buničitou vatou. A už to vidím, tu ruku Verichovou, on nic nenechal. On všechno použil, že jak se mi vznáší k mé hlavě. A teď jsem si říkala, jak konec z toho, ta buničitá vata vypadne, co se stane. On vám ten klobouk vzal, tak se na něj podíval a říkal, to není můj, já neměl nadívaný. A pak tam pokračovali zas dál, to je skutečně pravda, vymysleli lepší ještě, než tam byl vůbec v tom textu. A najednou se začali tak vedle mě zvláštně snižovat dolů, že říkali, že jdou jako opatro níž. A tam rozvíjeli dialog a já, protože jsem teda byla už zabíraná jenom dolní částí svého těla nohama, jsem se konečně podívala ke kameře a teď jsem uviděla oba dva režiséry, jak tam stojí a než jsem věděla, jsem vytušila, protože se začali rozsit, že nemají materiál. Že jim jde o to, že to skončí a už to nikdy nedají dohromady. A tak jsem opravdu tak začala pomáhat. Já jsem snad všechno, ty ruce jsem držela a teď jsem poslouchala, slyšela jsem, jak oni tam rozvíjejí takovým krásným způsobem. Je, Adam, ty máš tady na hlavě takový chmíříčko, co mají housátka pod štipcem. A teď Veri chytil tu ideu a říkal, a víš, že je zvláštní, že člověk má na svém těle místa, který jak těživo neuvidí. Teď tam šla pauza, 1:22 a v tom ten Sovák geniálně dal to a řekl, a víš, že je to vlastně dobře. A v tom já vidím, jak mi oba dva, stop! A mně připadalo, jako když se kus země koule utrlo, jak nám spadl kámen ze srdce. No já myslím, že tenhle pohled herců i režiséra na uspořenou Libru je nesmírně zajímavý a že teď bychom měli jediné a kousek té uspořené Libry si pustit, že jo? Protože to je fantazie. Prosím vás, řekno, vyplácí se tady vklady na poštovní spořitelní knížku. Prosím vás, Lečno, vyplácí se tady vklady na poštovní spořitelní knížku. Prosím vás, Lečno, vyplácí se tady vklady na poštovní spořitelní knížku. Ano. No vidíš, teď jsem mi říkal, že tady pošta, že to vyplácí na knížku, se nic neděje, můžeme vyplout, hoď. Kam? Ale kam, sakra, chlape, dej se dohromady, přece, no, vzpomeň si na náš cíl, co si nenecháš kamaráda takhle na holičkách, no, co chcem, no. Já nic nechci. A tak si, sakra, nevzpomenu, když jsme si to říkali.
Vybrat jednu libru knížky. Vybrat jednu libru, vybrat jednu libru. Z jedné knížky, ano. A tak co mě zlobí? Ano. Ano, aby si ze mě udělal blbce, až tam budem úřadovat. Tam dostáš takový formulář, ne. A ten vyplní. Ne. Ale můžeš... Já nechci formulář. Ale když jsi nevyplní formulář, tak nedostáš libru, jasný? Jasný. No, tak to chodí, když se spoří, jasný? Jasný. Vyplní formulář, nebudeš vyžadovat jednu libru a dáš ho tým mladý dámě, jasný? Já chci panáka, jasný? Ježíš, nemáš na panáka. Panák nebude, dokud nebude libra. Jasný? Ale počkej, chovej se důstojně, teď začne úřední jednání. Ty počkej. Ale tak samičku nezlob. Buď fešák, no. Dobrý den. Sešno, prosím vás, on by si chtěl vyzvednout jednu libru z knížky. Víc samé, pěkný. No, že si chceš vyzvednout libru. Já chci panáka. Dej pokud, on dělá legraci. Dejte nám formulářík, on ho podepíše. Co byste si přál, pane? A co byste přál, co? A co bys si přál, co? Dobrý den. Ty se víš, náš dovolím, cíl, sponce. Pardon, děkuji. No. Promiňte, prosím. Kdybych napsala dopis a poslala ho tak, aby ho vybrali ze schránky v 19.59, došel by do Tararinka Patamu v pátek před 12. hodinou 54 minut, prosím vás? O které vybírání schránek vám jde, paní? Říkala jsem přece 19.59, nemýlím-li se. Ale ty seš to nejdám, ten formulář, ty tady byli první. Když se sešeríš, světělka blíkáš, a se uměří, a ničím se netají. A potom potají, pod mě se slíkají. A neboj se, a to zprostě jenom zašeptám. A čípak jsou to zádička. A čípak je ta tralala. Ty si myslel, že řeknu prdýlka, že? Pardon. Prosím vás, jak se jmenuje místo určení vašeho dopisu? Tararinka Patam. Já myslím místo, nebo kraj, nebo okres. Víte to? Moment. Tararinka Patam. Tararinka Patam. Nechte si ty svý vtipy. Tararinka Patam se nalézá v jižní, ne, v nejjižnější části Burmy. Jde nám ten formulář na tu libru. Malý moment, prosím. Pojď dál. Tararinka Patam. Já chci libru ze svý knížky. Tararinka Patam. Já chci libru ze svý knížky. Tarara. Tak dovím se už jednou konečně, jestli dopis, který tady vyberou v 19.59, dojde do Tararinka Patamu. V pátek před 12. hodinou 54 minut, nebo se to nedovím. Ringa Patam. Paní, já se obávám, že vám tenhle dotaz nemohu zodpovědně... Já vám to prostě nemůžu říct. Ale vy jste jak štěnice. Ta mladá dáma to prostě neví. Dejte nám formulářík, jeden slečno. Byl byste tak laskav a omezil svou pozornost na své vlastní záležitosti. Můžete mi to zjistit, prosím vás? Dovolte, jak si můžete dovolit monopolizovat pro své pozornost na čas úřadu, který má sloužit celé veřejnosti. No, prosím, si dovolit nemůžete. Ona chce vyvolat incident, nebo šlamastiku. A nebo co mu nám vlastně chce? Já mám docela běžný dotaz zde k veřejné instituci a nepřeju si, aby mi do toho někdo strkal nos. No, no. Prosím vás ještě jednou, jak se to místo jmenuje? Tararinka Patam. Bohužel není v seznamu. To bude nějaká autobusová zastávka v džungli. Musí tam být. Není v seznamu. Stále, jak se jmenovalo to místo, víš to ještě? Ano, Tararinka Patam. Tararinka Patam. Já jsem chtěl upozornit, chtěl jsem to udělat předem, že dívka za tím okénkem, ta poštovní úřednice, byla dcera pana Vericha Jana. Takže on to v titulcích, titulky jsme neviděli, tak jsme, někteří z nás to možná ani nevěděli. Ale já si myslím, že není možné lepší skončit
vypráví. Dobrý. Jo? Dobrý, dobrý, tak já si dovedu. A vzpomínání na Jana Wericha, než přípitkem na jeho krásnou a velikou památku. Tak.